Ve školách a školkách zřizovaných městskou částí Praha 1 to žilo i během července a srpna. Radnice investovala desítky milionů korun do jejich rekonstrukcí. Jedny z nejnáročnějších a nejrozsáhlejších úprav v hodnotě kolem 22 milionů proběhly na základní škole v Klimenské ulici. Byly demontovány veškeré podlahové krytiny, veškeré podlahy, provedeny nové betony, nové lité terasy na chodbách, repase schodišťového prostoru, dále byly vyměněny veškeré elektroinstalace, IT rozvody a kamerový systém. Škola byla vytápěna kompletně akumulačními kamny. Kamna byly zdemontovány začátkem prázdnin a celý objekt je vytápěn touto malou kotelnou. Žáci a učitelé se budou v budově pohybovat pomocí nového orientačního systému, takže najít kabinet nebo třídu bude jednoduché nejen pro ně, ale i pro návštěvníky školy třeba během rodičovských schůzek. Práce bylo na této škole odvedeno mnoho a ještě stejně není vše hotovo. Sice už se finišuje, ale začátek školního roku je posunutý až na 13. září. Stejně tak probíhají poslední úpravy v mateřské škole v Revoluční. To je školka, která se hodně zaměřuje na estetickou výchovu a v budově je to víc než patrné. Máme krásné nové schodiště, myslím, že to je pro děti, bude veliké překvapení, protože přijdou do úplně nového prostředí a myslím, že to vypadá opravdu jako na zámku, když to mám k něčemu připodobnit. Máme tady vlastně z plexiskla vyvedenou zábranu, dříve tady bylo pletivo, které nebylo moc estetické, takže teď si myslím, že je ten prostor toho schodiště ucelený a krásný. V Revoluční je také nové topení a vzduchotechnika. Přestože se standardy na školách městské části rok od roku zvyšují, investice ještě potřeba celá řada. Vše samozřejmě závisí na financích. Co nás pálí momentálně je to, že máme nové topení, ale bohužel máme stará okna, která netěsní, takže si myslím, že bude docházet k úniku tepla a myslím, že to je škoda, že to nebylo dořešeno. Ve staveniště se během léta proměnily i jesle v Řásnovce, mateřinka Helichova a Pštrosova nebo základní škola v Josefské ulici. Tam se pracovalo na výměnách podlah, oken, renovacích fasád i vnitřní výmalbě.